Zdravím vás lidi, zdravím vás u videjka mý večerní montáže. Tak nějak teďka jsem dotahal všude ty kabely, tak nějak jsem to všude natahal a teďka jdu vlastně zapojovat ty MPPTčka a dám si tam nějaký ty pojistky a takové blbosti. Respektive já už to tak nějak jakoby mám skoro hotový, ale teď to tak nějak chci celý přepojit a chci to trošku jinak zapojit, protože prostě myslím si, že to není úplně jakoby zapojený dobře, takže chci to trošku předělat. Jinak vy to asi nevidíte, dneska při té montáži už jsem na rychlovku tamhle dole, teď to možná bude vidět, tamhle dole už je vlastně nový pojistkový odpínač ten na těch 50 ampér, protože to MPPTčko vlevo dává 40 ampér, jo, s tím, že na ní je 1100 W pověšených a těch 1100 W je vytížených pouze na 600 W. Takže těch 40 ampér tam bude docela často. Takže tam nový pojistkový odpínač na těch 50 ampér, s tím, že tam je 50 amperová pojistka a ty dvě pojistky pak zbylý jsou 25-25. Takže já se jdu na to pomalinku vrhnout, jsem docela unavený, protože makám celý den a tak nějak si říkám, že teď je večer, teď mi tady nic jiskřit nebude a víte co, prostě teď už ty proudy jsou, jestli tam jsou vidět proudy, tak už tam jsou nuly, to znamená, že teď je 20.52, jo, je sobota 22.6.2024, je 20.52 a mně už to nedává nic a to byl teďka vlastně 20. byl nejdelší den v roce, že jo, takže 9 hodin večer už prostě žádnou elektřinu nemám. Uvolím si ještě cigaretku a vrhnu se na to. Potřebuju nadimenzovat vodiče a tak nějak si to ještě promyslet, jak to celý bude. Protože ten západní string má 1,1 kW reálných, nebo 1,1 kW peak reálných a pojede na něm těch 600 W zhruba. No, to znamená 14 V 40 A, což je 400 plus 160, to znamená nějakých 580, takže 180, takže 580 W. 580 W na těch 14 V, jo. Samozřejmě, kdybych přešel z 12 V na 24, tak už by to byly jiný čísílka, že pak by ten proud nedosahoval ani těch 40 A. Ale prostě teďka jsem poptával, respektive koukal jsem do shopu, kde jsem kupoval tuhle tu baterii, že bych ní tedy ještě 4 články přidal a udělal z ní 24. Ale bohužel tyhle články už se nenabízejí, takže bohužel nemůžu přejít na 24 V, respektive asi bych musel tuhletu zimní baterii prodat někomu a koupit 8 nových článků, takže nevím lidi, možná samozřejmě ono by to šlo jako přidat ty co se tam prodávají, oni mají podobnou kapacitu a jako nebyl by s tím problém, že jo, kdyby se tam dali 4 stejný a 4 stejný a vlastně všechny do série, tak ono by to jako asi neudělalo nějaký velký problém, ale teďka jsem celou dobu řešil jenom to, jak to zapojit a vlastně díky tomu, že jsem dneska tady získal ten obrovský výkon, tak si říkám, že bych to přepojil, no. Uvidím lidi. Dneska jsem si, snad přeze mě uvidíte, asi přeze mě neuvidíte. Já se vás dám asi jenom. Já se vás dám asi jenom. Já se vás dám sem nahoru.
Tak mi vidíte pod ruce. Asi mi určitě chcete všichni vidět pod ruce, takže já si vás dám sem nahoru a budu doufat, že se sem ten mobil vejde a že tady něco uvidíte. Koukám, že je to tady úplně na knop. Je to tady úplně na knop, ale nějak to tady je. Nemám tady jiný místečko teďka, kam bych vás teďka šoupnul. Takže jste teďka tady takhle. Ještě vám tady dám vedle světýlko. Poškoukám, není dobrý nápad. Já ho dám kousek dál. Aby to osvítilo ten prostor. A koukám, ten obraz je úplně úžasný, tyjo. Nemůžu si vynachválit ten Google Pixel, byť teda je softwarově nedohaděný, ale já očekávám, že všechny chybičky Google časem vychytá a že to bude v pohodě. Tohle je 30 fps HDR, protože jsem si říkal, že v tom HDRku by mohl být ten kontrast jako vidět, mohlo by ty kabely by mohly vystoupit, jako v tom HDRku by mohlo to být takový ostřejší, no. Takže jsem vás zapojil takhle, takže jsem vám to dal nahrávat takhle. A teď tady budu mít pár keců, jenom co jsem na rychlovku tady sfouknul. Samozřejmě, že jsem napojil hliník na měď, vůbec jsem se s tím, jako víte co, tady v boudě vlhko nebejvá. A mě nečiní problém to tady jednou za čas dotáhnout. Takže já budu hodit majgla. A nahneme se na to, že se tady napiju. Že jsem celý den jsem nepil, neměl jsem tady vodu, protože jak tady nemám vodu, tak si pro ní musím chodit. Včera večer mě chytla žízeň, takže jsem prostě všechnu vodu vypil. A dneska, až když jsem natáhl kabely, tak pak jsem si teprve letěl pro... pro nějakou vodu. Takže já přemýšlím, jestli nás zavřu. No. Zavřu nás, je to nikdy nebryká. Takže lidi, natáhl jsem. Koupil jsem ten 4x10 hliník, protože ten vyšel cenově úplně ultra, prostě skvěle. Jo, ten hliník je opravdu jako cenově úplně skvělej. Takže já doufám, že když si tam zalezu, takže při tom ukazování něco uvidíte, ale snad to ano. A natáhnul jsem si ten zadní string. Ten zadní string mám natažený vlastně, a ten mi vede sem. Jo, ten mi vede sem na ty svorky. A sem na ty svorky, vlastně tady bývá přes den teďka 60 V. S tím, že je to 35 metrů a já jsem to špatně spočítal. A zapomněl jsem si tam dát rezervu 5 metrů, tak proto nemám tu chráničku do pravýho úhla, ale proto tam mám přímo k panelům, protože mi chybí těch 2,5 metru tady na té straně kabelu a 2,5 metru tam na té straně kabelu. Jo, takže já jsem omylem vzal o 5 metrů míň a jako taková docela osudová chyba. Mám to napojený, mám na střeše, byl jsem i na střeše, takže na střeše jsem zapojil ty dva panely do série. A bouchnul jsem je vlastně paralelně s těma panelama, co jsou vzadu. Těch 6 panelů je zapojených stylem, že vlastně dva panely jsou paralelně, dva panely, nebo to nebudu to ukazovat na pojistkách. Vzadu jsou prostě dva panely v sérii, a pak další dva panely jsou v sérii a další dva panely jsou v sérii. Tohle je vlastně vzadu zapojený tak, že ty dvojice jsou všechny paralelně. A to mi vede po té 2x10 sem, jo, po tom hliníku. S tím, že já jsem docela dlouho to trvalo to rozholit těch 35 metrů a rozmotat to, že jo, takže jsem to rozmotával a vyšly mi páry tak, že mi vyšel zeleno-žlutej a šedivej, takže dozadu vede zeleno-žlutej a šedivej a vlastně k těm panelům, co mám vzadu, co jsou na tomhle MPPTčku, tak ty jsou vlastně na hnědým a černým, jo, nebo na páru, který jsou z hnědýho a černýho. A zbyl mi ještě kousek kablíku, takže jsem použil hnědý i černý na tohleto. Takže ten hliník je přivedený vlastně teďka, jak lidi tvrdí, že se nemůže spojovat hliník a měď a že to tam budu mít zmatlaný a to.
tak jediný co, musel bych natáhnout prostě nový kabel na střechu, aby byl taky v hliníku, jo, aby s tím nebyl problém. A tady je vlastně tohle, ten hliník je přivedený do těch pojistek, jo, takže to mám následovně, jak jsou tady MPPTčka, tak jsou i pojistky, jo, to znamená, že tohle jsou panely vzadu, tohle jsou ty panely dál od boudy a tohle jsou ty panely před boudou. A já říkám, že tady jsou nuly a ono je to odpojený, tak já když to zapojím, tak schválně kolik toho naběhne. A 0,1 panely před boudou, 0,1 panely vzadu od boudy a ten západní string 0,3, to teďka ukazujete, to natrackovalo. Jo, takže 0,3, 0,2, 0,2. Jo, takže teďka už je ten výkon úplně tak nulovej, nicotnej, že už jakoby není poznat, že tady jich je 6 těch panelů, tady jich je 5 a tady jsou 4. Jo, a tady ty 4 dávají stejně jako ty těch 5. A myslím si, že to je bezpředmětný při takových proudech něco jako vysvětlovat. Ale jde o to, že s tím hliníkem se suprově pracuje, je měkoučkej. A takže jakoby přivízl jsem natáhnout si ho tady, šlo to úplně samo. Mám tady sice takovýhle zvuk, ale mám to kvůli tomu, že mám tady prostě udělanou rezervu, kdyby náhodou jsem se rozhodl, že to tady nějak celý budu předělávat, tak aby tady ta rezervička byla a abych tady nemusel blbnout zase s kabelama. A jinak zkuste si spočítat, kolik stojí fotovoltaický kabely, protože fotovoltaický kabel 4 vyjde na 30 korun a 6 vyjde na 35 korun metr. A když použijete 2, tak to už je 70 korun za metr. Jo? A teď si vemte, že ten 4x10, což je vlastně jakoby 8x6, jo? Tak to vyjde na 45 korun. Takže tam to vychází, abych nekecal, 35 korun za metr a veď v 6 vyjde fotovoltaický a ten hliník vyjde v 6, jakoby kdyby v přepočtu na měď, tak to vychází na 10 korun, jo, nebo 11, 12 nějak tak. Jo, takže 35 korun a nebo 12 korun za metr, to je obrovský rozdíl. Takže já jsem tady teďka docela před chvílí litoval toho, že jsem to nevzal v 16, protože ta 16 by byla asi, to už by bylo jako 10, že jo, a to už by bylo opravdu předimenzovaný. Už takhle to mám, myslím si, dobře nadimenzovaný, protože 6, vlastně ta 10 je jako 6 měď, takže mít 6 připojený panely, myslím si, že to je naprosto v pohodě. A tak nějak s tím, že ty panely vepředu, ty panely před boudou jsou vlastně všechny paralelně, a někteří lidi tam jako říkali, že mi ty kabely to zapálí, jo, ale ten proud vstupní, vlastně ten proud odebíraný z těch panelů je omezený tím MPPTčkem, takže já vím, že když tím kabelem může týct tady 20 ampér, jo, tak to by muselo být na vstupu toho MPPTčka více jak 20 ampér a to tady nikdy nebude, jo, takže já vím, že to MPPTčko prostě ten proud nikdy nebude odebírat, proto není problém. Nehledě na to, že tady jsou na všech panelech jsou udělané pojistky a tady jsou pojistky mám tady pojistky 25, jo. Teďka tady mám 25, takže myslím si, že jo, jsou všechny 25. Takže vlastně kdyby ten kabel by měl být normálně na 22 ampér, že jo, ta 10 hliník, takže ta 25 pojistka prostě je tam od toho, aby se tomu kabelu nic nestalo. A je to taky vlastně kvůli tomu, že pak člověk tady může manipulovat a nikde si na nic nešáhne, že jo. Jinak já jsem to dneska zapojoval vlastně pod živým, protože tady mám nízký napětí, takže jakoby no stres. A teďka jediný, co chci vyzkoušet, jestli bych nemohl tyhle ty 4, které mi vedou do MPPTček, tak chci vyzkoušet, jestli nejdou vyměnit za ty 10 hliník, jestli se to vejde do těch MPPTček. Jedno mám tady bokem, tam bych chcípnul vstup, takže
u toho vyzkouším, jestli do něj nacpu do vstupu tu desítku. A když tak vyměním teda všechny tyhle ty přívodní kabely do těch PPTček. A pak následně musím ještě předělat vlastně, tady jak mám tohleto poslední MPPTčko, tak já jsem to zkoušel dneska chvilku, ale mám ho připojený vlastně 2x4, jo, k baterii, což na těch 40 ampérách 2x4 to je vlastně 8, že jo? Takže já mám na osmičce 40 ampér, a což mně přijde jako už poddimenzovaný. Takže to tady musím ještě předělat, musím to ještě jinak udělat, a to mě čeká vlastně dneska. S tím, že já mám připojenou těžbu, na tomhletom prostředním MPPTčku a chtěl bych těžbu přesunout sem, vlastně tady mám teďka lustr a lustr bych chtěl přesunout sem, jo, takže bych musím ještě předprogramovat ty MPPTčka a vlastně nechat těžbu, vlastně těžba žere neustále nějaký proudy, takže já bych chtěl prostě, aby ty neustálý proudy dával tohleto velký MPPTčko a ne tohleto malý. A tady mám zásuvky, tady mám vlastně autozásuvky, které mám na stole, plus teď jsem si tam udělal takový 4 nabíječe na stole, takže abych mohl nabíjet powerbanky a všechno, jakoby abych to nemusel píchat do autozásuvky, tak tam mám ty malý chargery a ještě mi tam přibude teďka nový charger, přijde z Číny. Takže to bude to PDčko na ten můj Google Pixel, takže tam pak na tomhle tom pak jsou vlastně ty PDčka, plus ještě tam mám vlastně, budu mít powerbanku 18W nebo s 18W nabíjením, takže to všechno půjde přes tohleto a to se vypíná vlastně, aby to se vypíná tak, aby v baterce zůstala energie na Wi-Fi a na 1W lampičku, takže to se vypíná opravdu až ve chvíli, kdy už je v baterce strašně malinko energie. Tohle to mám udělaný tak, že tohle to živí celou dobu rig, ten rig je neustále pod proudem a tady to MPPTčko bylo udělané tak, že tady když bylo to malý, tak to celou dobu vlastně jenom spínalo vlastně vyfinu k těžbě, jo? Takže ve chvíli, kdy se na baterii zvedlo napětí na nějakých 13,3 V, což už znamenalo, že už je jako trošku nabitá, tak se sepla těžba a dokud se nevytěžila energie, tak to furt běželo, že jo, na nějakých 12,8 to MPPTčko vyplo výstup a tím se vypla Wi-Fi na těžbě a Erik zůstal neustále napájený, že aby se ty mobily třeba nevybily. A pak další den to MPPTčko zase ráno, když se to dobilo, tak se to zase seplo, ta Wi-Fi na těžbě a větráky, že jo, to chlazení a zase se těžilo dál. Takže já jsem to, jak jsem to měl zapojený, tak jsem to tak zapojil, protože jsem tady nechtěl blbnout s kabelama. A s tím, že teďka vlastně teď to dává 40, 20 a 20, což je dohromady a nějakých 80 ampér na těch 12 voltech, což už není úplně málo, což už je vlastně kilowata. Jo, takže já jsem z toho mini systému už vlastně teďka už jsem na kilowatě dobíjecí proud a přemýšlím nad tím, že kdybych přešel na těch 24 voltů, tak bych pořídil 3 tyhle veliký, jo, protože tohleto veliký opravdu tohleto velký MPPTčko dává těch 40 a hlavně zvládá 100 V na vstupu, což znamená dva panely v sérii a hlavně jsou to MPPTčka, který nepotřebují ventilátor. Jo, takže je to tichoučký, nic tady nebzučí, nic tady nevrčí, takže já celý den vlastně, když mám otevřené dveře, tak mi neběží ani tady ten otahový ventilátor, který vlastně tady jakoby no, tu cirkulaci vzduchu udělanou, takže tady je celý den tichoučko a klídek, jo, takže a ještě kdyby do toho hůčely ty MPPTčka, tak by to stálo za prd. Mám tady ten měnič, teďka tu 1500 a tu musím vlastně připojit, tou 35, ale bohužel kamarád, který mi slíbil, že mi přiveze lisovací kleště, tak se neozval, asi je vytížený nebo prostě je někde na Dovče. Takže bohužel
bohužel nemůžu natáhnout nový kabel, což teda je docela pro mě průšvih, protože já už jsem si tady chystal, že si tady udělám nový pojistkový pouzdro a že si to tady celý přepojím. Takže já si to jenom jakž takž jakoby, nebo tak nějak si to přichystám a pak uvidím, jak to vlastně, bude celý. A zkusím teďka, lidi, asi teda, jestli mi půjde do těchto MPPTček narvat ta šestka, protože bych ten vstup napojil, teda ta šestka, ta desítka hliník, protože bych ty vstupy napojil tím hliníkem a vysápal bych z toho tady ty čtyřky, které tady mám. Přeci jenom čím větší průřez vede do těch MPPTček, tak tím líp, že jo. A v baterce jsou tyhle MPPTčka připojený 2x4, jo, takže vyměnit to za desítku hliník, to je nesmysl, že jo, protože desítka hliník je na jako šestka, takže 2x4 je 8, jo, takže to by bylo míň, ale na tom vstupu by to nemuselo být úplně marný. Takže já si vezmu kablík. Rozsvítím si to ještě teda, pokud to běží. Zbylo mi opravdu malinko toho 2x10, jo, opravdu jako malinko, takže to bylo vypočítané úplně na přesnotu. Doufám, že když to tady teďka budu tahat tou desítkou, takže zjistím, že mi to aspoň vyšlo, aspoň na to zapojení těch MPPTček. Jinak musím říct, že teda ty hliníkový kabely se štípou mnohem líp než ty měděný. Já nejsem starší člověk, takže jsem s těma hliníkovýma nikdy pořádně nepracoval. Že jo, my už jsme pracovali vždycky jenom mědí. Vypadá to, že se to tam vleze. Já to tady odhojím. Což by mě udělalo radost, protože jak jsem říkal, vleze se to tam. 16 by se tam nevešla, ale 10 se tam vejde. Jo, takže když na to kouknete, já to schválně vám to dám takhle sem. Koukněte na to. Tady mám jedno MPPT, který mu chcípnu výstup na baterku. A ta desítka tam pásne. Jo? Jakoby na šířku je to jen tak, ale na výšku je to mnohem lepší teda. Ale pásne tam ta desítka, takže já jdu vyměnit všechny přívody do MPPT za tu 10